Děti, jsme na straně nadepsané 7, plný čtverec, pokračujeme druhým cvičením, otevíráme a vy, ano, děkuji za připomenutí, čtete zadání, tak prosím. Ano, počítej a napiš. Je tady něco z autobusy. Pojďme se podívat tady na to interaktivní cvičení a vysvětlíme si to. Rozjedeme autobus. Co se děje? A z autobusu vystupují dva lidé, takže když vystupují, tak minus 2, 7 2 rovná se 5. Výborně. Máme to správně, autobus se nám rozjel a další čtyři. 4 lidé vystupují, 5 minus 4 rovná se 1. Pán odjíždí ze zastávky v autobuse sám. Výborně, jeden autobus, další autobus. Tak, v tomhle, nízkém autobuse, je 6 lidí a 2 vystupují, minus 2 rovná se, kolik 4, už mě napovídáte. A teď, a co mám tam vložit? minus kolik? 3 rovná se 1. Výborně. Tak to byl další autobus. Ještě. Tak 4. Ha. Nikdo nevystoupil. Tak minus 0. Takže stále stejný počet cestujících. 4 minus 0 rovná se 4. A tady vystoupili 3. Takže mám dát. Když vystoupili minus 3, Rovná se jedna. Tak. A ještě tady je nějaký autobus. Ještě patrový autobus. Sedm, minus čtyři, sedm. Ne, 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 nejdříve znamenko. Tak, rovná se 3 a můžete odhadnout, kolik lidí vystoupí. Jenom babička. Takže minus jedna, rovná se dvě. Tak a myslím, že poslední autobus, pět, kolik jich vystoupí? Čtyři. Kdo říkal čtyři, měl pravdu, minus čtyři rovná se. Tak a co se bude dít tady? Ha, nic. Takže nikdo nevystoupil, minus nula, stále jedna cestující. Výborně. Tak, prošli jsme všechny autobusy. Takže vy zkuste samostatně vypočítat tenhle ten autobus. Tak, dejte se do práce. To bylo lehké, takže si to projdeme ještě jednou společně. On, tenhle ten autobus, už v, tě, v těch interaktivních cvičeních jel. Takže sedm a teďka, kdo nám tady zůstal? Tadle paní, tahle paní tenhle, no, ne paní, klu, tyhle kluci a tady a tady vystoupili nám tihle dva cestující, mínus dvě, rovná se pět, no a tady vlastně potom zůstal jenom tenhle ten pán, takže mínus čtyři rovná se jedna. Tak pro jistotu. 7 minus 2 rovná se 5 minus 4 rovná se 1. Tak a máme to a já si myslím, že tyhle ty příklady vypadají sice zábavně, ale mohou nám hodně pomoci, až budete počítat takové delší příklady, tak by bylo dobré si to představit jako takový autobus.